Vítam divákov YouTube kanálu Zaujalo ma pri ďalšom rozhovore, opäť zhruba po týždni. Ďalší zaujímavý host, tentokrát Pepa Tetek, ambasador hardwarovej peňaženky Trezor, ktorý prichádza, myslím si, že v príhodný čas, pretože teraz sú hardwarové peňaženky celkom v kurze, pokiaľ ide o zaujímavé témy. Ahoj. Ahoj, ahoj, díky za pozvání. Kým sa dostaneme k tým aktuálnym veciam, ktoré súvisia s Trezorom, ale nielen s Trezorom, ale aj dá sa povedať, že s vašou konkurenciou Ledgerom, tak by som sa ťa najprv chcel spýtať, aký bol kvázi posledný rok alebo pol rok Trezoru ako takého po krachu FTX a tak ďalej sa hovorilo o tom, že teda zaujímo hardwareové peňaženky rastie. Je tomu stále tak? Tak ten poslední, řekněme půl rok, možná rok, se nese v duchu bear marketu. My jsme očekávali, že prodeje jako v každém bear marketu budou spíš slabší, a to výrazně slabší. Firma na tady to byla připravená, Štěpán Uhrík o tom i, myslím, mluvil u Kicoma. No a pak do toho právě vlítly ty černé labutě, jako je kolaps FTX, kdy krátce po tom, co skalbovalo FTX, hodně vyrostly prodeje Trezoru. Tuším, že tenkrát jsme mluvili asi o 300% nárůstu. Ten nárůst nějakou dobu vydržel, nějakých pár týdnů až měsíců. Mělo to takový pozvolný ocas, kdy se to vracelo na tu bear marketovou baselineu. No a v posledních dnech, v poslední týden, vidíme zase opět takovou Black Swan, a to je ten nešťastný Ledger Recover. O tom se asi ještě budeme bavit, ale ten impact na naše prodeje je tady vlastně ještě větší, než když skoloboval FTX. Ja, takže to znamená, že ten Ledger naozaj zvládol tú svoju PR vec ideálne, vo váš prospech skôr by som povedal. Ano, dostaneme sa k tomu. Dostaneme sa k tomu. Jasné, jasné. Ja skôr, ale teda kým pojeme k tomu Ledgeru, by som sa chcel venovať vašej novinke, s ktorou ste ešte prišli pred tou kauzou, a to je vlastne možnosť používať CoinJoin v Trezore. Čo to je? Prečo by sa o to človek mal zaujímať? CoinJoin to je obecne kolaborativní transakce uživatelů pro zvýšení jejich soukromí. Důležitý je, že je to non-custodial, to znamená, ti uživatelé si posílají vždycky transakci sami sobě, vždycky mají plnou kontrolu nad vlastníma klíčema. V tom se CoinJoin liší například od takzvaných mixérů. A trezorový CoinJoin, nebo ještě CoinJoin obecně, je privacy tool, je to nástroj na zvýšení soukromí při nakládání s Bitcoinem. A funguje to tak, že my hodíme všechny svoje Bitcoiny na takovou pomyslnou hromadu s těma ostatníma uživatelema a pak si nějak víceméně náhodně rozdělíme ty Bitcoiny zase mezi sebe. Tím se zpřetrhá vazba outputů na ty minulý transakce, a takový praktický důsledek to má například ten, že když nakupuju Bitcoin na burze s plnou identifikací, ta burza zná moji identitu, pak si z té burzy vyberu na vlastní adresu, do vlastní peněženky, tak burza pořád může sledovat toky těch transakcí, toky mých Bitcoinů. A CoinJoin pomáhá s tím zpřetrhat tady tu vazbu třeba na tu identitu na burze. Takže burza už potom nemá možnost sledovat dál moje transakční toky. To je jeden z důležitých benefitů CoinJoinu, a proč by lidi mohli uvažovat o tom, proč CoinJoinovat. Takový další ještě zajímavý aspekt CoinJoinu je ten, že pokud mám hodně bitcoinů v jednom UTXO, třeba jeden bitcoin, který jsem si vytáhl z burzy, tak není úplně chytrý s takovým outputem platit, obzvlášť nějaký menší transakce, protože ta protistrana vždycky vidí, kolik jsem měl na té dané adrese. Takže pokud půjdu platit 1000 korun bitcoinem a platím to z adresy, kde je 1 000 000 korun, tak ta protistrana to ví a to může být nebezpečný, má to nějaký důsledky na soukromí. A CoinJoin pomáhá v tom rozdělit tady ty větší outputy na menší outputy, které spolu nemají žádnou vazbu. Takže i pro nějaký soukromí vůči protistraně při platbách je CoinJoin taky hodně důležitý. Čiže chápem tomu tak, ako keby som si šiel kúpiť zmrzlinu, ale mám zaplatiť 500 eurovkou, teda nechceš príliš platiť tou 500 eurovkou za tú zmrzlinu, lebo to vidia teda, že máš tých 500 eur v peňaženke, že? Přesne tak. OK, dobre, v praxi, ako používať CoinJoin na Trezore?
V praxi to funguje tak, že v Trezor suite se objevil nový CoinJoin account. Tam vlevo nahoře v tom rozhraní máme takový plusko, add account, přidat účet. A nový typ accountu se nazývá CoinJoin account. Technicky to běží na Taprootu, na Taprootových adresách. A založíte si tady ten account. Tam potom probíhá nějaký account discovery, který trvá trošku díl než u běžných accountů, protože ten CoinJoin běží přes defaultně přes Tor a přes block filtry pro zvýšení soukromí. Na tady ten nový account si potom zašleš Bitcoin, který chceš CoinJoinovat, potom jenom klikneš na start, potvrdíš to na Trezoru, tu kolaborativní transakci, že to posíláš sám sobě. A potom je zapotřebí nechat připojený Trezor, protože celý ten CoinJoin, jsou to on-chainové transakce, je jich třeba 10 za sebou, takže to může trvat několik hodin a je přitom důležitý nechat ten Trezor připojený, aby to celý proběhlo. Pokud by si ho mezi tím vytáhnul, tak o Bitcoiny nepřijdeš, pořád jsou na tvých adresách, akorát by neproběhl ten CoinJoin. OK, čiže človek sa musí pripraviť teda na nejaký čas, ktorý tomu musí venovať, respektíve to musí mať pripojené. Sú s tým spojené aj nejaké vyššie transakčné poplatky? Poplatky tam jsou 0,3% coordinator fee za to, že se ta transakce koordinuje k té architektuře, se možná ještě potom dostaneme. A plus je tam mining fee, takže mining fee je klasický poplatek té bitcoinové síti těžařům. Co je tam navíc, je ten coordinator fee 0,3% plus pokud by někdo conjoinoval UTXO pod 1 milion satoshi, tak ty to mají zadarmo. Tam není žádný coordinator fee. A remixy jsou zdarma potom. Takže tady těch 0,3% fíčko se platí jenom při prvním conjoinu. OK. Objavili sa aj nejaké negatívne ohlasy smerom k tomu, tak bolo by super, keby si sa k tomu vyjadril ešte, ale skôr, kým sa dostaneme k tým negatívnym, bolo to prevažne vnímané asi ako pozitívna vec, alebo vec, po ktorej bol dopyt dlhšiu dobu? No, otázka, jestli po tady tom byla poptávka mezi tou uživatelskou základnou Trezoru, je dobrá, ale my trošku věříme tomu, že hodně lidí pořád jako netušilo, co to vlastně CoinJoin je doteďka. Možná ani hodně jako uživatelů Bitcoinu netuší, jak moc transparentní Bitcoin je a jak se s uživatelem může níst třeba ta informace o identitě, o KYC, po tom, co si vyberu z burzy. Takže do značné míry tady to bylo proaktivní ze strany Trezoru, spíš než nějaká reakce na uživatelskou poptávku. Protože stejně jako, nevím, řeknu třeba Shamir Backup, Trezor prostě některé věci zavádí jako první. CoinJoiny se doteďka dělí na softwarových peněženkách a CoinJoin jako technologie, jako nástroj je skvělá, ale to, že lidi CoinJoinují nějaký větší částky na softwarových peněženkách, není prostě dobrý, není to bezpečný. Takže tady byla ta vize toho, že CoinJoin je skvělý, ale musíme to dělat z hardwarových peněženek. Předtím, než byl implementovaný Taproot, tak to vlastně bylo neproveditelné prakticky. Po tom, co byl sítí implementovaný Taproot, tak byl velice rychle implementovaný i do Trezoru. Začalo se potom dělat právě na CoinJoinu v Trezoru. A teďka je Trezor světově první hardwareová peněženka, ze který lze CoinJoinovat a masivně to zvyšuje tu bezpečnost uživatelů CoinJoinu. Lidi to používají, není to nějaký závratný procento uživatelů, je to trošku pokročilější funkce, je to čistě opt-in, kdo nechce conjoinovat, nemusí si posílat bitcoiny na tady ten conjoin account. Je dobrý trošku vědět, jako, co to vlastně ten conjoin je, co se tam děje, ale myslíme si, že conjoin by se měl do budoucna normalizovat a měl by probíhat v tom nejbezpečnějším prostředí, což jsou právě hardwareové peněženky. Super, teda ako gratulujeme k tomu úspechu, že ste opäť v niečom prvý a teda tá funkcia sama o sebe je rozhodne teda sympatická. Práve som si ťa pozval kvôli tomu, aby si to vysvetlil detailnejšie, ale poďme k tej
aj kritike, ktorá sa v súvislosti s tým objavila, že či je vôbec oprávnená. Totiž ten CoinJoin prichádza na Trezor, ak som to správne pochopil, aj vďaka Wasabi Wallet. A tá vraj rešpektuje určité sankčné zoznamy, ktoré zás špecifikuje spoločnosť Chainalysis. To je tá známa on-chain spoločnosť, ktorá sleduje rôzne tie transakcie, ktoré by teoreticky mohli byť spojené s nejakou nekalou činnosťou a spolupracuje s vládami a tak ďalej. Takže môžeš to rozvinúť, je to vôbec pravda, ak áno, aké to má dôsledky pre používateľov Trezoru? Jasne. Tady je dobrý asi vysvětlit tu architekturu toho, jak CoinJoin probíhá. Je to kolaborativní transakce uživatelů, je to non-custodial, pořád jsou v kontrole nad svým bitcoinem, nad svýma klíčema, ale ta transakce potřebuje koordinátora a služba toho koordinátora je v současnosti centralizovaná. Decentralizovaný CoinJoiny jsou takový pokusy jako Join Market, ale mají prostě malý objemy. A Trezor v partnerství s Wasabi Wallet používá právě koordinátora ZKSnacks, který ho používá i Wasabi Wallet, a používá ho, protože tady ten koordinátor má největší objemy a nejvíce uživatelů ze všech současných řešení, takže ta míra dosaženého soukromí je tam největší. Tady ten koordinátor ZKSnacks teda poskytuje tady tu službu koordinace, za to si bere nějaký to fíčko. A protože je to centralizovaná služba, tak má tam hypoteticky nějaký právní důsledky, pokud by umožňoval míchat nějaký výstupy, nějaký bitcoiny, které pocházejí třeba z hacku nebo jsou spojený s nějakou Severní Koreou a tak dále. Takže ten koordinátor si, řekněme, vyhrazuje právo odmítnout tady tu službu koordinace některým UTXO, nevpustit některý UTXO do toho CoinJoinu a nakupuje ty analytické data od analytické firmy, není to Chainalysis, je to pardon. Jako chain analytická firma, lidi to často jako si pletou tady ty termíny. Není to přímo Chainalysis, nicméně není jako veřejně známý, která konkrétní analytická firma to je. Kupují si tady ty risk scoring data od analytické firmy a potom se sami, myslím tím ten koordinátor, sám se rozhoduje, jestli nějaký UTXO nevpustí do toho CoinJoinu. Je tady zase důležitý zopakovat, je to non-custodial, to znamená jediný, co ten koordinátor může udělat, je skutečně nevpustit to UTXO do CoinJoinu. Uživatel se potom dozví, že to UTXO, který drží, je citlivý, že vyžaduje nějaký citlivější přístup a neměl by ho například depozitovat na burzu, protože ta burza tam může zadržet takový UTXO. Takže pokud by někdo zažil to, že to jeho UTXO se nedostalo do CoinJoinu z tady toho důvodu, tak aspoň má tu informaci o tom, že takovýhle UTXO prostě vyžaduje nějaký citlivější přístup. Jinak, keď jsme při této téme, tak mňa tak napadlo sa ťa spýtať, aký je tvoj pohľad alebo tvoj názor na to, čo s bitcoinami, napríklad, o ktorých sa teda vie, že pochádzajú z nejakého hacku, alebo boli spojené s nejakou trestnou činnosťou a teda napríklad burza ich nejak označí a aj keby prišlo k pokusu dostať ich do toho CoinJoinu, tak teda bol by s tým asi problém, podľa toho, čo si ty rozprával. Čo ak sa človek dostane k takémuto bitcoinu chtiac či nechtiac, proste od niekoho ho kúpi možno v zlave, alebo čo s týmito bitcoinami, alebo ich môžeme radiť do kategórie tých, ktoré vlastne ako keby znižovali tú ponuku bitcoinov, lebo už nemajú cenu. Jasne. Myslím si, že takový coiny asi jako tu cenu mít budou. Samozřejmě vždycky záleží na objemu a pokud by člověk jako cíleně nakupoval nějaký větší objemy bitcoinu spojený s nějakýma hackama, tak je to prostě trošku jeho problém, pokud by si toho byl vědomněji a nakupoval by to prostě cíleně se slevou. Ale takový člověk by asi možná věděl potom, co s tím dal. Kdyby se to někomu stalo, že třeba z nějakého vexlu nakoupí nějakou částku, která potom se ukáže jako problematická, tak určitě právě nedepozitovat to na tu burzu a těch možností tam potom bude několik. Buď si s tím otevřít Lightning kanál a vlastně to proprat, nebo ne, proprat, to možná není dobrý termín, ale tak jako to protransaktovat přes Lightning, protože
Naprostá většina provozovatelů Lightning Nodeů si asi nedělá takovouhle analýzu. Ty největší možná jo, ale úplně běžný to asi nebude. Takže Lightning si myslím, že je docela dobrá volba. Pak samozřejmě Vexel, prostě peer-to-peer to nějak vyobchodovat nebo to někde utratit. Všude možně, já nevím, platbou za službu VPN a tak dále, prostě těch možností, kde utrácet bitcoiny hodně a nemyslím si, že by obchodníci dělali takovouhle analýzu, to je spíš záležitost fakt jako těch největších burz. A nebo potom hypoteticky lze coinjoinovat přes ty ostatní služby, jako je Join Market, jako je Whirlpool, u Whirlpoolu rozhodně provozovat vlastní full node. Takže těch možností je potom hromada. Jako Bitcoin podle mě vždycky bude fungibilní, ať už analytické firmy dávají jakýkoliv scoringy, tak vždycky s tím půjde nějak naložit, protože je to prostě peer-to-peer systém globální a vždycky bude poptávka po non-KYC Bitcoinech. OK, dobré. Poďme ale k tej druhej téme, ktorá už súvisí s Trezorom trochu nepriamo, ale robí teda aj dobrú reklamu Trezoru teraz a to je aktuálne kauza okolo Ledgeru. Oni v podstate prišli so službou Ledger Recover a tá, ak som to správne pochopil, v podstate umožňuje extrahovať ten privátny kľúč z tej hardwareovej peňaženky. Je tomu tak? Alebo teda mala by, hej, lebo zasa teraz nejaké veci udiali, ktoré ukazujú, že ten vývoj je trochu iný. Jasne, tak pokusím se to vysvětlit co nejférověji vůči Ledgeru, abych na ně prostě neházel hnůj. To, co Ledger zavedl s tím Ledger Recover, a nejsem si teďka jistý, jestli ten firmware nakonec pozdrželi, nebo už to tam skutečně bude, ale ten záměr je takovej, že v hardwareové peněžence, v tom jejich Secure Element chipu, který drží privátní klíče, se vytvoří vlastně Shamirova šifra, to znamená, že ten seed se rozdělí na tři části. Každá ta část sama o sobě je k ničemu a je zapotřebí dvě ze tří částí na to, aby se znovu obnovil ten privátní klíč, ten seed. A tady ty shardy, které jsou rozšardované přímo v tom zařízení, to znamená, že seed jako takovej neopouští to zařízení, tak tady ty shardy potom jsou uploadované na servery Ledgeru a jejich korporátních partnerů, kdy vlastně tři firmy, Ledger a dvě partnerské firmy dostanou po jednom tom shardu. A potom stačí, aby se dvě z těch firm spojily na to, aby mohli obnovit ten seed zase v zařízení Ledger. Tady to, pokud tomu správně rozumím, a docela jsem si o tom načítal, takže si myslím, že jo, to je to, co se reálně děje. Za mě je to problematický, z pohledu hodně lidí je to problematický, protože seed v jakýkoliv formě, i když je takhle rozšardovaný, by měl zůstat vždycky offline a uploadovat ho na servery nějakých korporátů je velice riskantní, protože tím se degraduje bezpečnost seedu na vlastně zabezpečení KYC dokumentace, co jsem ještě nezmínil, jak potom uživatel dosáhne znovu obnovení toho seedu je, že prokáže tu svoji identitu, kterou musí prokázat, i když se jde zapsat na tady tu službu Ledger Recover. Takže namísto toho, aby jsme se spolíhali na to, že ten seed je jenom v nějakém hardwareovém zařízení, které je vždycky offline, plus ho mám opsaný jako backup na nějakém papíru nebo vyražený v nějakém kryptostýlu, zase plně offline, tak najednou je tady možnost obnovit ten seed z nějakých serverů a jediný, na čem to stojí, je bezpečnost té osobní dokumentace. A tady to je hrozně citlivý a odvážný, obzvlášť od Ledgeru, protože oni zažili před pár lety docela velký leak uživatelských dat, kde byly adresy, byla tam informace o tom, že ty lidi si nakoupili to zařízení, byly tam telefonní čísla, maily a tak dále. A to je ukázka toho, že udržet uživatelský data jako bezpečný je docela problém a lidi jako hackři po tady tom prostě jdou. A teďka potom půjdou ještě víc, protože někde bude nějaká databáze osobních uživatelských dat, tady té KYC dokumentace, se kterou bude možný obnovit
přístup k poměrně asi velkému množství bitcoinů nebo ostatních coinů. A to je problém. To děláme z hardwareové peněženky z té cold storage, vlastně hot wallet. No z toho hľadiska mi proste stráca význam potom tá hardwareová peňaženka. Hej, ona je na to nie, aby to ostalo offline formou, aby proste ten SID nefungoval v tom internetovom svete kvázi. Ano, takhle, pokud jako jsou řešení, kdy používáme třeba multisig nebo nějaký shamir a část toho je někde online, tomu se říká takzvaná assisted custody, nabízí to Casa, Unchained Capital a pár dalších firm. A tam jsou ty trade-offy jasný. Tam už prostě jdu rovnou do toho, že mám tady tu assisted custody, že já nejsem úplně suverénní, ale mám tady přítele na telefonu, kterýmu platím za nějakou službu a věřím tomu, že to dělá skutečně bezpečně, ale není to už ta úroveň bezpečí jako u hardwareové peněženky. Ale míchat dohromady tady ty dvě věci, jako to assisted custody, kde nějaký části seedů lítají někde po serverech, s tou cold storage je prostě problematický. To jsou dva různý přístupy, který vlastně nelze takhle míchat. A Ledger se teda o to pokusil a proto byl terčem teda poměrně velké kritiky zjavně. No ano, co je taky trošku problém u Ledgeru je, že oni mají ten svůj Secure Element chip, který není otevřený. Pokud nějaká firma si do svého zařízení instaluje tady ten Secure Element chip, tak musí i podepsat NDAčko, Non-Disclosure Agreement, o tom, že nemůže mluvit o nějakých zranitelnostech, ten chip není auditovatelný veřejně, není to open source řešení, ale Ledger teďka má trošku problém, že oni říkají, tady to Ledger Recovery je čistě opt-in, vy to musíte potvrdit zmáčknutím fyzických tlačítek na tom zařízení a já věřím tomu, že tomu tak skutečně je, jenže Ledger to nemůže doložit tím, že by měl otevřenou architekturu, protože to, co se děje v tom Secure Elementu, je vlastně black box a uživatelé teďka nevěří tomu, že s tím novým firmwarem, který bude na všech zařízeních, tak, že tam není nějaký backdoor, který by jim mohl vytáhnout ten seed ven. Ledger říká, ne, ten backdoor tam rozhodně není, je to 100% opt-in, musíte to potvrdit fyzickým zmáčknutím těch tlačítek a tak dále, jenže to nemůžou dokázat, protože mají zavřený zařízení. A oni se snaží to teďka mitigovat, mluví o tom, že mají nějakou open source roadmapu, že to postupně budou otevírat. Jenže kvůli tady tomu je Trezor od začátku open source, nemá právě ten secure element, protože čím víc očí, tím větší bezpečnost. Tím spíše někdo nalezne nějakou zranitelnost, provede nějakou responsible disclosure a ta zranitelnost se opraví dřív, než by ji našel nějaký hacker. To u Ledgeru teďka nevíme. Možná, že tam skutečně je nějaký backdoor, který nezneužije třeba Ledger, ale může to zneužít nějaký hacker. A Ledger má prostě velký problém v tom, že tohle nemůže vyvrátit. OK. Čiže v případě Trezoru platí, že jste kvázi open source, přistupujete k tomu jinak. Myslím si, že prebehla někdy diskusia v Trezore, alebo teda může dojít v Trezore aj k tomu scénáru, že byste k něčemu podobnému přistupili jako Ledger, pokud jde o takovou formu toho zabezpečení SID-u? Ne. Rozhodně nikdy tady nikdo neuvažoval o tom, že by se seedy někam uploadovaly. My máme už tuším od roku 2019 možnost Shamir backupu v Trezoru Model T, což na první pohled jako Ledger dělá to samý, oni používají tu Shamirovu šifru, jenže jejich přístup je, že to potom uploadnou na ty servery. Přístup Trezoru je ten, že se rozšarduje ten seed, mám seznam třeba 3 z 5, ale ty pořád zůstávají offline, protože je na tom uživateli si to obsát nebo si to naskládat do kryptostýlu, rozdělit si to na nějaký geograficky různý lokality a je to pořád na tom uživateli udržet to offline a vytvořit si ty backupy sám. Pokud by si to někdo všechno nafotil a uploadoval si to na Google Drive, tak to je prostě jeho hloupost, ale jako ten poskytovatel bezpečnostního řešení, jako je prostě výrobce hardwareové peněženky, by tohle jako fakt neměl dělat.
Jasné. Inak ma celkom prekvapuje, že teda Ledger už teda začal teda ten Shamir tiež riešiť, ale že nepriniesli vlastne to isté, čo má Trezor Model T. Mne kvôli tomu teda príde to tečko veľmi atraktívne, čiže to je také Je to zaujímavé. škoda, je to škoda. Ono by bylo dobrý, kdyby se Shamir Backup jako standard, je to standardizovaný otevřený standard SLIP 39, kdyby se rozšířil mezi hardwareovými peněženkama. Bohužel má ho jenom Trezor a pak ještě jedna hardwareová peněženka, taková menší, obskurnější, vždycky zapomenu ten název, ale ten standard bohužel není tak rozšířený, jak bychom si přáli. A, Dobre, a inak... a Ledger, ale Ledger to dělá po svém způsobu, který je absurdní. A ešte, toto je taká vec, ktorú sme, myslím, ešte nikdy nezodpovedali a teda neviem, či mi to budeš vedieť presne vysvetliť, ale čo keby náhodou Trezor skrachoval a ja mám, ja používam ten Shamir a prišlo by som o tú hardwareovú peňaženku, čo s tým? Tak Trezor ako takový je plne open source, včetne hardwareu, to znamená, že bylo by možné postavit si vlastní Trezor z běžně dostupných součástek, stáhnout si do toho prostě firmware a tam si potom obnovit ten přístup. To je jako jedna varianta. A lidi si po celém světě staví svoje vlastní trezory. Jsou to jako docela zajímavý příběhy. Například v zemích, kam nemůžeme dodávat. A další varianta je ta, že kdyby jako trezor třeba skutečně zkrachoval, tak vznikne podle mě nějaký komunitní projekt toho pokračovat vlastně v tady těch zařízeních a v těch řešeních. Ale i kdyby se tady to nestalo, tak jak říkám, ten Shamir Backup lze obnovit ještě v jiný hardwareový peněžence a teďka nevím, jestli je to KeepKey. Vždycky, bohužel zrovna si nepamatuju teďka ten název, ale je ještě jedna hardwareová peněženka, která úplně ten stejný standard podporuje, takže tam by to šlo obnovit. Plus jsou některé softwarové peněženky, tuším, že Electrum, který taky tady ten Shamir Backup podporují. Tam by bylo zapotřebí to dělat na nějakým offlineovým počítači, který jako se nikdy nedotkne internetu, protože softwarová peněženka není tak bezpečná, ale Shamir Backup jako takovej by šel obnovit. Je v podstate je len takú nejakú ako kvázi záruku, že neprídeš o to, keby náhodou sa nastal takýto extrémne nepravdepodobný scenár. Dobre, poďme ale ďalej. Inak ja k tomu Ledgeru by som doplnil, lebo neviem, či to bolo spomenuté. Tak oni vlastne, pokiaľ viem, tak ustúpili teda od spustenia tej funkcie po tej veľkej kritike a teda povedali niečo na ten spôsob, že pôjdu viac tou open source cestou. Takže možno to napokon aj tá spätná väzba od tej kryptokomunity zohrala nejakú pozitívnu rolu a pôjdu na to správnejšie. Poďme ešte k poslednej téme, ktorú som chcel s tebou prebrať v rámci časti rozhovoru, ktorý ide takto voľne na YouTube a ide o teda črtajúcu sa legislatívu. Vyzerá to tak, že v Európskej únii to bude čoskoro realitou, že keď máš účet na burze a vyberáš krypto z burzy, tak by si mal mať povinnosť identifikovať aj tú adresu, na ktorú teda to krypto vyberáš, čiže kvázi povedal, že komu to posielaš, ako sa k tomu z tvojho pohľadu budú stavať spoločnosti, ktoré vyrábajú peňaženky, teda vrátanie trezoru, ale nemusí ísť len o trezor. No ono, tady to není nic novýho, tuším, že to je ten takzvaný travel rule, který už nějakou dobu byl povinný, tuším, ve Švýcarsku a v Nizozemí. A my jsme se historicky někdy před asi rokem snažili uživatelům tady v tom pomoct. To byl ten takzvaný protokol AOPP, kdy člověk měl jednoduchou možnost nebo měl by jednoduchou možnost podepsat v tom rozhraní suity nějakou adresu a tím jakoby dokázat, že je skutečně majitelem té adresy. Tehdy se strhla velká vlna nevole ohledně toho, že to je prostě až moc jako velká cesta k tý compliance, takže tady ten AOPP protokol jsme nakonec nezavedli. Bohužel tady ten travel rule se teďka zdá se rozšiřuje teda do celé Evropské unie a je to otázka, jakým způsobem vlastně dokládat to, že vlastně nějakou adresu. Rozhodně je lepší udělat ten kryptografický podpis, než dělat třeba screenshoty té peněženky, protože v dané peněžence můžu mít už nějaké množství bitcoinů a to není dobrý, když tady ty screenshoty potom si burza uloží někam na svůj server, tam to potom líkne.
Každopádně nemáme žádný plány se vracet třeba zase k tomu AOPP. A taky jako asi obecní doporučení z mojí strany je nepoužívat ty KYC burzy. Radši si vyzkoušet Vexel, sociální síť pro lidi, co hledají peer-to-peer Bitcoin, najít si prostě důvěryhodného prodejce nebo nakupujícího nějakého dalšího bitcoinera, člověk se tím hodně přiučí. A udržet si to soukromí, protože jakmile se člověk identifikuje na burze, tak ten záznam o tom, že si nakoupil nějaký bitcoin, tam vždycky bude, i když si třeba zpřetrhá tu vazbu přes CoinJoin, tak toho záznamu se už nezbaví a zdá se, že burzy to třeba na popud vlád budou dělat čím dál tím těžší ty coiny si potom z těch burz vybrat. No, asi určite to smeruje minimálne k tomu teda, že sa bude zisťovať tá identita, kam sa tie kryptomeny vyberajú, ale ten mainstream ide jednoznačne po tom, že tie burzy to valcujú, že nedokážeš ty asi svojim dosahom, ani kicom, ani nikto iný presvedčí všetkých, aby prebehli na peer-to-peer a vexlovali Bitcoin. Takže ono to asi fakt povedie k tomu, že tu bude určite asi značná časť bitcoinov, ktoré sú nejakým spôsobom kvázi viazané k nejakej osobe skrz tie sledovacie nástroje a potom nejaká časť, ktorá pôjde mimo to. Nehrozí náhodou to, že práve tie bitcoiny, ktoré sú kvázi anonymné, tak zjednodušene povedané, že budú mať potom v tom prípade nižšiu hodnotu, lebo budú mať aj menšiu kupnú silu, či je to naopak? Já si myslím, jako zatím vidíme, že je to naopak, že ty non-KYC bitcoiny mají nějaký prémium. Když chci kupovat bitcoin, tak buď narazím třeba na bitcoinera, který bere celý svůj příjem v bitcoinu a potřebuje nějaký cash, ten to většinou prodává bez nějakého fíčka navíc, bez nějakého prémia, ale pokud to někdo dělá třeba trošku jako biznis, tak tam vždycky nějaký prémium je, to může jít 1 až 3% třeba. Takže zatím je to spíš tak, že ty privátní bitcoiny mají spíš prémium a některý lidi i říkají, že to je ta skutečná cena bitcoinu. No a jinak, co se týče toho, jako to prémium podle nikdy nebude vysoký, protože dokud půjde z těch burz vybírat, tak jakmile mám Bitcoin na adrese, ke který mám privátní klíče, tak si s ním můžu dělat naprosto cokoliv. Tak je to prostě peer-to-peer síť. A to, že jako já tam mám KYC, podle mě už potom nehraje roli, protože buď si to coinjoinuju, ta linka se ztratí, nebo, jak jsem říkal, nějaký vexel, nějaký prohnání přes Lightning. Tím, že je to jako otevřená peer-to-peer síť, tak se podle mě nerozdělí Bitcoin na ty dva tábory. Jediný způsob, jak by to šlo jako úplně rozdělit, by bylo, že by se totálně zakázali výběry z burz, jenže to, napadlo, to co ne? je na těch burzách, potom už není Bitcoin, protože člověk nemá možnost dokázat, že ten Bitcoin skutečně vlastní. Vlastní potom jenom nějaký zápis na těch burzách. A kdyby se tohle stalo, tak si myslím, že ty non-KYC bitcoiny, které budou jediný skutečný potom, budou mít jako daleko větší prémium, než to, co bude na těch burzách. OK, no to by bolo ale asi dosť výrazný šok pre celé krypto, keby k niečomu takému to došlo. Asi ani burzy samé to nechcú, ale ten scenár je možný asi, keby sa proste vlády k tomu odhodlali. Záleží na zemi. Jako v některých zemích je Bitcoin už teďka zakázaný, respektive třeba tam ani nemají žádný burzy, to je třeba na Kubě, tam Bitcoin obídělá prostě s prémiem. Jasné. Dobre, ďakujem. Myslím, že sme prebrali tie základné témy od Trezor CoinJoinu až po Ledger a toto. Ja ti položím ešte pár otázok na Patreon, takže teraz sa lúčim týmto spôsobom s divákmi, môžeš samozrejme aj ty. Ďakujem, ahoj. No a všetci sa vidíme teda ešte, predpokladám, na BTC Prague, takže poďme na Patreon, ahojte. Keď už som spomínal ten BTC Prague, čo sa tam chystáš robiť ty? To je hodne vecí, možná až moc. Som rád, akože ve mne ty pořadatelé vložili takú dôveru. Bitcoin alebo S&P 500. Tak, jasně, že ty akcie. Takhle, já to považuji vlastně za dvě úplně jiné oblasti. Bitcoin pro mě není investice, to jsou pro mě úspory. Ako to vnímáš teda s zvojom kryptoměn v České republice, jde to správným směrem? Za mě je skvělý, že tady ta konference bude. Je to takový hezký návrat ke kořenům. Na západě obecně lidi mají mnohem větší důvěru v autority, to znamená i v ty peněžní autority. Nevadí jim tolik třeba to KYC, to, že se musí nějakým způsobem prokázat a spojit svoji osobu s Bitcoin. Na podzim budeme oznamovat novou modelovou řadu, právě pokus o to přijít se světově prvním otevřeným a auditovatelným Secure Element čipem.